Máte za sebou utkání s Třincem, se kterým jste se vlastně utkali nedávno v Třinci. Byla příprava na utkání o to nějak speciální? Tak nebyla. My víme, že Třinec má kvalitní mužstvo, což to opět dokázalo v útočné třetině, kdy občas se z nás trošku tam udělali polotoč. A dneska nás vyučilo z přečíslení. Prostě, jak takovému mužstvu necháme dvakrát, třikrát přečíslení, tak vždycky reagovalo. Přesto se vám podařilo jít do vedení po nádherné akci našem přečíslení. Byla to nějaká secvičená kombinace nebo spíš souhra okolností? Tak oni tam ztratili puk, tak prvotně jsem si myslel, že to je 2-1, akorát Kuhy to tam ještě odhákl piano ze zad a dobrusil to ještě do 3-1 a myslím, že jsme to krásně sehráli, no, ale bohužel vám to bude nepřinést. Přesto Třinec v té druhé třetině ještě otočil. Co jste si řekli před třetí přestávkou, s čím jste šli? Tak řekli jsme si, že to je jenom o gól, že to je hratelný, že musíme jít s čistou hlavou do třetí třetiny, hlavně z začátku to neotevřít úplně. Přece jenom bylo 20 minut, což se nám celkem dařilo, no na konci smolný gol, to už prostě, to se stane, no, to, jako, to nebyl ten zlomový moment, prostě jsme nedali gola a oni pak se štěstí dali. Přesto tam v té třetí třetině bylo plno šancí, co chybilo tomu, aby to tam propadlo? Tak nás to teďka trápí už delší dobu, my nejsme schopni dát třeba 2 góly za zápas a proto ty zápasy nevyhráváme, na tréninku se snažíme dělat, myslím, všechno naplno. Každou střelbu se teď nám to tam nepadá, jako každý chce, jo. Samozřejmě nevypustíme jediný střídání, každý chce dát gol, každý chce zblokovat střelu a tak dále, ale prostě teď nám to moc nejde. No. Teď nás čekají samozřejmě daleko důležitější zápasy v boji o tu desítku, tak na to se musíme nachystat teď a trošku oddychnout. Ty osobně máš letos takového černého Petra, že hodně jakoby lítáš se stavou, jinými slovy nehraješ u celé formaci. Jak moc je to složitý, nebo zvládáš naskočit kdekoliv, tím, že ta taktika asi pro všechny liney je stejná? Tak je to složitější samozřejmě, když sedíš na střídačce, do toho je třeba přestávka, tak se do toho zase zpátky těžko dostávat, ale holce takhle je, musím to brát, jak to je a musím do každého střídání chodit tak, jak kdyby to bylo poslední. Zmínil jsi reprezentační pauzu, můžeš nastínit, jaký máte program, jestli bude nějaký volno, nebo jestli se rovnou dáte do tréninku a na čem hlavně zapracovat podle tebe? Tak zítra máme dovolený trénink regeneraci, tak zítra trošku oddychneme, pak máme tři dny dvoufázové tréninky, takže potrénujeme, no a pak víkend máme volný, no tak musí si každý oddychnout, trošku vypnout hlavu do toho hokeje a pak přijít zase s čistou hlavou a doufáme, že konečně začneme bodovat.